Ahoj děti. Tak, stranu 23 nadepsanou B7 dokončíme pátým cvičením. Čím začínáme? Zadáním, prosím, přečtěte. Jednoduché, spočítej a napiš. Příklad 14 minus 2. Tak já v tom příkladu můžu vidět příklad do 10. 4 minus 2. Znázorním 1, 2, 3, 4 a můžu to znázornit jako peníze. 4 minus 2 rovná se 2. Jenže já tady nemám 4, já tady mám 14. Takže já si tady přidám tu desítku, kterou jsem tam také obtáhnu. No a 14 minus 2 rovná se 12. Tak, 12 minus 1. Můžu si pomoci tímhle tím příkladem, ale nezapomenu, že je tady ještě desítka. 2 minus 1 je 1, 12 minus 1 je 11. Tak, 13 minus 3. Můžu si tady pomoci, ale je to 13 minus 3, takže výsledek je rovná se 10. Tak, víte, jak budete počítat? Jasný. Takže prosím, zbytek samostatně, přerušte video. Tak, máme hotovo, budeme porovnávat řešení. Takže nejdříve první sloupeček, jestli jsme se nespletli. Ne. Tak, druhý sloupeček. Sledujte ve svém sešitě. 15 minus 4 rovná se 11. Tady vám pomáhalo co? 5 minus 4, jo? 13 minus 2 rovná se 11. Tohle mohlo pomoci. 14 minus 1 rovná se 13. Třetí sloupeček. 11 minus 1 rovná se 10. 15 minus 2 rovná se 13. 12 minus 2 rovná se 10. Tak a poslední, to už většinou říkáme jenom výsledky, tak od zhora říkám v posledním čtvrtém sloupečku 12, 11, 14. Máte také tak? Skvělý. Tak já si myslím, že už ovládáte odčítání do 15, ale zatím ne přes desítku. Tohle to jsou ty lehčí příklady.